Ty vole, až potom přistaneme, vole, jak já se musím někde vyjít. Jo, kluci, tak je to naše! Do píči! Ty pičo. Je mi fajn? Už jsme tady? Ještě ne? Tak jo, no. Hej, ale to je luxusní výhled, ty pičo. Luxusní to moc není, vole. Ty krávo, to je paráda. Do píči, do píči. Hej, ty krávo. Už jsme nahoře? Ty vole, to je super, vole, no. To je dobrý, vole. To je celá Vídeň, vole, nebo co? Kam až to sahá, vole? Já nevím, já bych nenadchytil moc tady, vole. Ty krávo, parádní vole. Špičkovej výhled, kluci, špičkovej výhled. Co by to mohli sledovat? Hej, teď cítíš tady něco? Co? Necítíš tu něco? Ne, to bomba. Jo, nějaký smrad, jo? Nějaký připálený waflem, vole, nebo? Aby to nebyly brzdy, vole. Hej, ale to je kůrovský. Jo, tak to nemá chybu. Autodrom, Ale vole, ty nějak... ty vole, nejde to čím dál tím rychleji.